Ahoj Freaks, zdravím vás Defy u 23. části Let's Play na hru The Sims 4 a já jsem tady nebyla dlouho a možná koukáte, co to je za barák. Je to barák, který jsem stavila online s váma a takhle vypadá. Myslím si, že se mi docela povedl a kdo by chtěl vidět záznam z toho, jak jsem to stavila, tak ať se určitě podívá do mých videí, protože to tam všechno je. A streamy byly naprosto úžasný, já tady mám na stole hrozný bordel. Jinak jsem ráda, že jsem zpátky, že můžu hrát a že konečně můžu vydávat video. A jas, takže my půjdeme, já nevím, co ty děláš? Přinést si Mika Kendrick sem a on by měl jít do práce. Už tam konečně je, furt blikalo, že tam není. Tak, Tracy, ta to má dobrý, měla by míchat drinky a já jim, my jsme jí nedali na míchání drinku a já jim musím dát money. Říkala jsem si, že těch 15 000, to, že tam mají hodně peněz, to se podívejte proč, bylo to na streamu. Mixology, bary a dáme jí ven nějakej, který se sem i bude hodit. Jo, tohle se sem bude krásně hodit. Ok, mohli bychom sem dát i nějaký osvětlení a jas, takže ona bude trénovat přípravu drinku. Ty koukám spíš ve svém novém pokoji, takže já vám to tady tak nějak jako představím. A tudy se sem vchází, máme tady takovýhle obýváček, se kterým byly tak malinko nějaký trošku problémy. Museli jsme dávat spoustu jiných barev a tak dále. Tady máme jídlo pro Buffy, pelíšek pro Buffy, míček pro Buffy. Tady máme kuchyňku, která se mi strašně líbí. I like it, ok, to máme kuchyňku, tady máme jednu jedinou koupelnu a je to poměrně menší baráček než ten, co má Juliet, ale u Juliet budeme v příští části, takže na to se máte, na to se můžete těšit, takže jop. Tady je obrovská krásná jídelna, I love it so much. A půjdeme nahoru, tady je takováhle, jak se tomu říká, ne přecíň, ale no prostě to tady máme. A tady máme master bedroom, která je taková laděná do takovýhle zvláštní barvy. Myslím si, že to je takový čistý bí, takový jako, nevím, ne, do bíla to není moc, ale je to takový příjemný, útulný a yes, I love it, totally love it. Tak a jdeme se podívat do pokojíčku malého Tima, jmenuješ se Tim? A Tima, ten to tady má do fialova, má to tady takový divočejší, ale strašně se mi to líbí. Jako dětský pokojíček, já bych to teda osobně brala. Tak ještě se podíváme takhle na druhou stranu. A mohli bychom musím dát ještě nějaký trošku ty světýlka. Tak, třeba takhle. OK, to bychom měli. A takhle to vypadá u Tima. A je to sice malinko i do růžova, ale on to nebude vnímat. Myslím si, že většina těch věcí je tam fialových, takže great. Tak já se jdu podívat na tebe, co děláš, jak ti to jde. A určitě budu chtít ještě nějaký další mimčo, aby každá měla jakoby dvě a pak se budeme rozhodovat mezi tím, s jakým budeme hrát, až oni umřou. A pejsek něco chce, tak Buffinku zavoláme. Tip, Buffinka byla tady. Nabídneme přátelství. Já se podívám ještě, jak mám nastavení. Hratelnost, autonomie nemám žádnou, automatické stárnutí ano, automatické stárnutí na hranici mít si nechci. Pochválíme. Obejmeme. Budeme mluvit. Budeme hladit. Kartáčovat.
Dáme pamasek. Chce se s Bafinkou nějak zpřátelit, protože teď konce je jakoby jejich. Oh, cute. Ok, tak dáme pokyn, aby vykonala potřebu venku. To asi udělá i bez toho, jak vidím. Ne? Jo? Ne? Co? No běž se vyčurat, běž se vyčurat. Běž, utíkej. Jak 10% míchání dinku? Jsme to míchali tady takovou dobu. Běž se vyčurat, běž se vyčurat. No, skvělý. Skvělý. Kalouže. Že nečuraj prostě. Já nevím, jestli psi očurávají ty rohy, ale myslím si, že asi ne. Teď míchání drinku máme furt na 10%. Ty jsi přišel z práce. Already náš dokonalý simík. Seznámit se s novináři. Jak to sakra jako mám udělat? Jak to sakra mám udělat? Asi možná přes počítač. V ledničce asi nebude nic. Takže dáme vařit, protože Kendrick umí vařit úplně skvěle. Takže uděláme třeba třeba omeletu na večírek v nové krásné kuchyňce. A ty jsi nesvá, protože je to tady načuráno, já se z toho zblázním. 10% furt. What the fuck, když to míchá takovou dobu? To je divný. Tak zkusíme procvičovat barové triky. Tak to jí jakoby moc nejde. Uvařeno. Perfekto patronům. Mixologie na úrovni 7, což je super, ale vůbec nám to nepřidává. To mě zajímalo, Freaks, jestli víte, proč nám to nepřidává nic. Proč nám to nepřidává nic? Proč nám to nepřidává vůbec nic? Ona je inspirovaná, that's great. Míchání drinků prostě nám to nepřidává nic, takže se půjdeš najíst, vzít zbytky a pojď se koukat na televizi, která je úplně awesome. Sedla si tam, ale jenom na chvíli. What the fuck, co tam bylo s hovínkem? Co tam bylo s hovínkem? Kde je hovínko? Oh my. Já si myslím, že nebylo vevnitř. Jak jsi na tom ty? Ty budeš potřebovat na záchod. Teď nevím, jestli už umíš chodit na záchod jako sám, jo? Jo. Jde trůnit. Spí tady Bafinka. So cute. Takový velký pokoj pro takový malý škvrně. Ach jo. Tak a uvaříme ještě teda něco, aby jsme měli do zásoby. Vařit dáme třeba sandwich s roztopeným sýrem. Popří svíčky prostě. A já jsem je nezvětšovala, hej, fakt ne. A tak, ty půjdeš, tohle otevřeme, dáme to sem a malej se půjde najíst. To je právě úplně skoro podobně, ne? Už, dali jsme to tam, what? A ještě nějaký gurmánský by mohl připravit. Tak třeba česnekový nudle. Co chce Bafinka? A my bychom mohli... ona už se stárne, takže bychom mohli udělat asi dort. Počkat, jako ze stárne, jako že bude dospělá, dobrý, tak to ještě bude moc mý mimino. Už jsem se úplně lekla, že bude jako důchodce. Tak, by mohl on udělat, on chce na záchod. Pojď. Kakat, skvělý, před ní můžeš jít kakat, určitě. Pecka, paráda, pecka. Ty jíš, doufám, jo, ty se cpeš, that's great. Za jak dlouho zestárneš? Za 4 dny, paráda. A pak si půjdeš nahoru hrát třeba
S hračkou, s figurkou. Co jim nahání hrůzu? Co jim nahání? To jsi nějaká vypašená? Záchod. Ona se bojí záchodu. OK. Zajímavý. A ještě potřebuju od tebe, aby si uvařil dort. Hamburgerový nechceme. Kokosový řezy jsou super. Čokoládový třeba. Tak. A ty si můžeš hodit rychlou spršku. Mali bychom jim časem koupit nějaký třeba popcornovač nebo něco, aby měli televizi. Zatím mají těch 14 tisíc, myslím si, že to je docela dobrý, mají bazén, takže tam můžou trávit spoustu času. Tak, čokoládový dort je hotovej. Přidáme narozeninový svíčky. A ty je pojď sfouknout, pojď si něco přát. Oho! Ty jsi to prsknul skrz ní! Ty hajzlíku! Tak to sfoukni! Sfoukni to přes něj! Neházej to na ní furt! Vypadá furt krásně. A já se podívám, za jak dlouho vyrosteš ty. A on už je starší, takže za 23 dnů nám, jakoby to. Look at them, oh my god, this is so cute. Jak se na něj kouká prostě, hele, už jsme stejně starý. Prčic, jsem nechtěla, chtěla jsem tohle. Tak, paráda, to bychom měli, narostky jsou za náma. A já se omlouvám, že huhňám. A mám nějakou rýmu, asi alergii, pravděpodobně. Tak, ty budeš to a ty zavoláš Buffy. Protože Buffy je nějaká nesvá. Můžeš si k tomu i sednout, víš co? Co je? Co se děje? On se bojí záchodu. Ona se bojí záchodu. Neboj se. Dá pamasek. Oh, this is so, so sad. Pochválíme za to, že jako je takový jako v pohodě. Kdo jsem dal ten talíř? Tak, kolik máme hodin? 22:50, nevím, jestli stihnu zavolat Juliet, jak se jakoby má, jak se tam jakoby... to, když taky pošlo SMS, když mě pošlo do háje a půjdeme spát do nové krásné postele. Ty budeš spát tady. Zaber si. Ty si taky zaber tady tohle. A myslím si, že byste mohli jít spát. A jenom automatické osvětlení všech na světla, aby jsme neutráceli elektřinu. Nevím, jestli to tak jako funguje, ale asi jo. A ty už uklízíš. Great. Ještě by se mohl jít na nočníček. Kostičky tady asi nemáš. A nevím, co s toho budeme dělat. Pozornost máš malou, ale půjdeš si prostě asi si zdřímnout. Třetí úroveň dovednosti na nočník. Paráda a všichni nám spěj. Jas. Buffy chce jít ven. Takže s ní obejdeme barák. Peče o mazičky na procházku, na krátkou stačí. Zvláštní, že nezbudila Kendricka, ale zbudila Tracy. No jo, já tě vezmu ven. Come on, vezmi ji ven. Tak se mi to líbí. Go, girls! Proč tam tak stojí? No tady nečůrej. Vysní ven! Jsi nějaká zasekla. Hele, tak zkusíme udělat tohle, jo. To občas pomůže, že se odseknou. Aha. Tak asi ne. Můžeš s ní prosím tě jít ven. Podívej se, kam jde, jako.
Teď už ani není na vodítku, ne? Kendrick se směje prostě, víš co? Úplně jako všechno, všechno jako v prčicích a on se směje. Nevím, kde je problém, nevím, co se zase děje. Normálně standardní bug. Jas. Ještě by se pak mohl jít na záchod. Až pak jsem... No a běžte ven! Jesus. What the fuck is wrong with you? Pojďte prostě ven, jsem řekla. No a běž s ním ven. S ní. Proč nejde? A fakt mě sejří jako. Půjde sem. To byla Buffy. Má strašně hezký ten topík, ale nevím, jestli se to hodí na ní. Už je jakoby starší. Pečí mozičky na procházku, krátká procházka. No. No a najednou jdou, jakože. Oh my god. Like, what the fuck was that? Tak, ze strany nenechal talíř. Myslím si, že to byl Kendrick. Oh, Kendricku, ne! To jsme nepotřebovali vůbec vidět. Oh my fucking gosh. Ok. Tak, ty půjdeš na nočník. Kde jsi? Na nočník. Kendrick vyráží do práce. Dorazila dnešní pošta. A dítě je tady doma samo. Fáš. Tak, dítě si bude dát něco dobrého k snědku. Třeba sýr s roztopeným... Toast s roztopeným sýrem. Sýr s roztopeným sýrem. Šup. Pojď. Ty si procházíš. Mixologie. To si myslím, že už asi nebudeme potřebovat, že už máme tu mixologii na dobrý úrovni. Ty si pak taky půjdeš vzít jídlo. Ten by se mohl koukat na televizi, ale on to nedokáže. OK. To nedokáže zapnout. Tak já mu to jako zapnu. Zapnout? Kde to tady je zapnout? Dívat se na televizi. Co se to tady děje? Vzít si porci mazej. Kdyby jsi tam pustila pohádky, tak budeš... Fakt skvělá máma, ale vzhledem k tomu, že ti to nějak nejde. No, pojď se koukat, pojď. Pojď. Tak. A miluju ten dům. So nice. Taký malej, ale útulnej. A má málo pozornost, tak až ona dojí, tak něco spolu podniknou. Tak, paráda. Tak, ty pojď sem, ty Míku. Pojď sem, píďo. Píďo, ty. Kontrolujeme batole. Sledovat, jak sledovat? Jak chodí ona? Budeme vyprávět historku. Rozradnostní meden. Lásky to mě obejmeme. Oh, this is so cute. Okay. Pozornosti má až najednou. A je to docela dlouhá animace. Jak poslouchá, on je cute.
Schwabi Frong Vanage. Škoda, že nemůžeme jít venčit psy jakoby s Juliet. Ona mluvila o tom, že nebude pršet, ale ono bude brzy pršet. Ono bude brzy pršet. Yes. Tak, ty tebe půjdeme asi vykoupat. Jak ho vykoupám, když máme vanu? Umyvadle? No, tak to jsme v loji. Tak to asi budu muset nějak předělat koupelnu. Aby se mi sem vešla vana. Teď dáme pryč tady tohle kytí. A asi sem dáme teda vanu. Nějakou takovou tak klasiku. Toaleťáček dáme dolů. Protože nemůžu dát dolů. Můžu, tak. A umyjeme tam Tima. A myslím si, že jí dám nějaký jiný oblečky, že už se na ní tady ten topík jako nehodí. Umyjeme Tima. Říkám, že umyjeme Tima. What the fuck is wrong with you guys? Prostě tě čapnu. Co je? What the fuck are you doing, guys? Hele, on je nějaký trucovitej, ten Timík. No, konečně. To je vždycky prostě je tam nalákat. A máme vanu. Skvělé. O, kachnička. Králičková houba. Tak, paráda, vykoupaný, vymidlinkovaný, půjde nahoru dělat bobek. Půjde se tak hrát a na nočník a půjde se lehnout asi. On má zábavu docela dobrou. Ty seš na tom jak? Ty bys si mohla tady vytřít. Pak by ses mohla sprchovat a pak ti dáme sem a vybereš si oblečení. Nakoupíme něco takového, co se na to bude víc hodit. Tak. Kde je tatínek? Ten furt pracuje, jako. Už přišel? What? Tak, dala jsem k tomuhle outfitu jinačí tričo a já potřebuju, aby jsme se šli házet s míčkem. Já nevím, kde ten míček zase jako je. Před chvíli byl tady, měli jsme ho asi někde tady, tak je tady. Fajn, trénovat a port. Come on. Vyci věk mazličku na jedničce. Když pro něj běž. Ne. Ne. Šup. Oh, cute. Tak, ty by si mohl zavolat Petrovi, jak se jako mají. A že koukáš na telku, že v pohodě v práci a že bys to mohli uspořádat kolaudační party a že se strašně těšíš, až bude pršet. Of course, že se těšej. A tady si vyrážíš do práce, ok. A tak aspoň chvilku si s Bafinkou někdo hrál, na co to koukáš. A tak, yes. Tak, jak jsi na tom ty? Ty budeš spinkat. A ty půjdeš si vzít jídlo, jsi napjatý, z čeho? Statek podnětů, geniální synice potřebují nějaké jo, klidně se stav, jasně, v pohodě. Klidně se stav, přijď se podívat na náš nový barák. My vlastně celkově nevíme, jak to bude s Petrem. Kam jde? What was that? Jak to bude s Petrem, protože mě někdo volá, pardon. Už jsem zpátky a jdeme pokračovat. Nevím, kam nám Petr zmizel a nevíme, jak to s Petrem dopadne, protože je ve hře Jason. A myslím si, že docela dost je ve hře Jason. Takže my vlastně v podstatě uvidíme Petr.
zavolat. Petr je nedaleko, ale já absolutně nevím, kde je. My jsme mohli jít do výřivky. Vás dovnitř. Přidat džus navíc. Jeden ze stálých zákazníků Siminky jménem Tracy by chtěl do svého drinku trochu více džusu. Tracy by mu ráda vyhověla, ale ví, že správné by bylo odmítnout. Přidat džus navíc. Tracy dá svému stálému zákazníkovi trochu džusu navíc, jenže pak si o přídavek začnou říkat všichni. A to stojí bar peníze. Tracy je ale velice oblíbená. neudělalo nám to. Jak to, že tady je zase těhotná Siminka? Jestli budu muset zase dát ten MCCC pryč, protože zase tady budu mít všechny těhotný Siminky. I hate it. Tak, chviličku relaxu. That's what we like. Počkáme na Tracy, až přijde domů. A tlusty žitečky mám stažený. Ne, jinak ten baráček samozřejmě mám na Defi Lover účtu na Originu. Takže v klídku si... Co to bylo? V klídku si to můžete stáhnout. Díky, že nám vyhazuješ něco. Dík. Probírat herní strategie. Ty máš teda fakt divný spotky, hochu. Okay. On má ale dobrou postavu, jakože. Požádáme o velkou půjčku. Oh lord. Ty jako hodně píšeš, tak jako neměl by si trošku prachy nazbyt. My jsme chtěli si koupit něco. Mě zajímalo, jak ty půjčky fungují, jestli to odečte z účtu toho daného Simíka nebo ne, ale myslím si, že ne. Oh, nedá prostě, hajzlo. Tak ho požádáme o odchod. Prostě nedáš? Tak víš co, já jdu spát, ani nebudu čekat na Tracy a vypnu tu televizi, protože to stojí strašně moc peněz. Tak jo, dobrou. Nazdar. Sakryš. Já ještě teda počkám na to Tracy, protože potřebuju, aby někdo šel s Huffem ven. Tak doufám, že přijde co nejdřív. Je jedna. Myslím si, že v jednu chodí. Tak, dát povel vykonat potřebu venku. A jas, to bude asi všechno pro dnešek. Já doufám, že se vám líbí nový baráček. A když tak mi dávejte nápady, co chcete ještě vidět tady v tom let's play. A co bych třeba měla vylepšit na baráčku. Nebo tak, mějte se úžasně, krásně, nejkrásněji, hrajte Simíky a příště se. Ahoj, Frix, ahoj.